Dobré odpoledne, je mi potěšením tady s vámi dneska být. Já jsem Iva Zvěřinová z Centra pro otázky životního prostředí a ten, to příspěvek je vlastně ještě ve spolupráci s mým kolegou, s Milanem Šťastným. Já tady budu dneska prezentovat výsledky dotazníkového šetření realizovaného na reprezentativních vzorcích devíti zemí. To dotazníkové šetření bylo realizováno pro OECD ale my vlastně s těma datama můžeme dál nakládat a analyzovat je a v rámci sekundární analýzy dat právě v rámci projektu CEVOCH jsme vlastně připravili tady tenhle ten příspěvek, kdy jsme se zaměřili na něco jiného, než původně ten projekt měl za cíl. Tady se zaměříme právě na analýzu toho, jak lidé vnímají rizika vystavení chemickým látkám a jejich regulace. Takže mám tady v krásné čtyři cíle pro dnešek, pro dnešní prezentaci. Tak prvním cílem je, jak zjistit, jak lidé se záměrem mít dítě vnímají rizika vystavení chemickým látkám a velmi nízké porodní váhy, jak se sní, snaží snížit vystavení chemickým látkám, do jaké míry souhlasí s jejich regulací a které segmenty obyvatel České republiky na základě nějakých sociodemografických charakteristik Stika postojů, souhlasí více s regulací a kteří méně. Proč vlastně teda v, jenom lidé, kteří se s nějakým záměrem pořídit dítě, protože celé to datazníkové šetření se týkalo nízké porodní váhy a v, tady v, vlastně ta po, část té populace, pro ní je to nejvíce relevantní ta, v, ta tématika, takže v, proto byl v, vlastně ten vzorek jenom na lidech, kteří mají v, záměr si pořídit dítě tady proč vlastně ta nízká porodní váha a jak to souvisí s chemickými látkami. Tak je tady celá řada studií, které právě prokazují vztah mezi prenatální expozicí různých chemických látek, jednak jemným částicím, to je samozřejmě znečištění ovzduší, směsi těžkých kovů a PFAS, kolega Váňa skvěle mi tady pomohl v představením problematiky PFAS. Jak on říkal, tak PFAS jsou v celé řadě produktů v současnosti a v ECHA v současnosti právě v posuzuje návrh omezení pokrývající širokou škálu použití těch PFAS, takže v nějaká restrikce je na cestě, ten návrh ještě není v Jakoby schválen. V současnosti je taky schvalován návrh právě těch pěn hasicích, které ostatně kolega Válňa taky zmiňoval. Takže jsou tady v běhu nějaké regulace, návrhy regulací a podobně. A problematikou samozřejmě je, jak se vlastně k těm regulacím budou stavět občané, podniky a další části společnosti. Takže proto my se vlastně tady zabýváme touto problematikou. Uh, kdyby jsme, uh, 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 další otázkou toho je, jak vlastně propojit uh, ten, to uh, vystavení těch chemickým hládkám pak uh, s dopadem na zdraví tak je tady další literatura, která právě poukazuje na vztah mezi velmi nízkou porodní váhou a zdravím. Takže ty kojenci s velmi nízkou porodní hmotností mají mnohem více zdravotních a vývojových problémů, než ti, kteří jsou narozeni s normální porodní hmotností. Na to je celá řada také literatury. Oni mají v, v, různé v, neurosenzorické problémy, problémy s chováním, poruchy učení a podobně. I v, to je možné ilustrovat tady například na těch neurosenzorických problémech, kde je vidět, že sice samozřejmě také děti s normální porodní hmotností trpí nějakými zdravotními problémy, těch neurosenzorickými problémy, ale je to daleko menší procento, jenom jedno procento trpí těmi neurosenzorickými problémy, když to s velmi nízkou porodní váhou jich trpí 10 takže problematikou samozřejmě té regulace těch chemických látek je v, právě ta obtížnost porovnat nějaké ekonomické náklady a přínosy, protože když ta regulace se zavádí, tak samozřejmě je tady průmysl, který vyčísluje náklady té regulace a ty náklady často jsou vysoké, tak druhá protiváha toho je, jaké budou vlastně ty přínosy. A proto my jsme v rámci tady té studie pro OECD v vyčíslovali vlastně jakoby přínosy té snížení rizika té velmi nízké porodní váhy. No a teď tedy přesně k tomu, čemu se budu zabývat dnes, a to je tedy kromě toho, že je tady nějaká možnost porovnat ekonomické přínosy a náklady, tak je taky důležité pochopit, jak vlastně tu regulaci vnímají občané a jak vůbec vnímají i ta, ta rizika. Tak tady blíž k tomu výzkumu, který jsem uvedla na začátku. Je to tedy dotazníkové šetření obyvatel devíti zemí. Je to rekrutací respondentů z aktivně zpravovaného online panelu. To šetření je v nové, realizováno v roce 2022. Ty vzorky respondentů jsou, jak jsem říká, reprezentativní pro obyvatele daných zemí v plodném věku, kteří jsou ve vztahu a plánují tedy první či další dítě během pěti let. A velikost vzorku je 1200 respondentů v každé zemi. Po vyčištění máme 1059 Čechů. Tak a já tedy přejdu k těm výsledkům. Ta jsme se ptali, jak lidé právě vnímají to, že budou mít jak je pravděpodobné, že jejich dítě bude mít velmi nízkou porodní hmotnost ve srovnání s průměrným párem. A tady se nám ukázalo, že Češi to vnímají významně, statisticky významně odlišně než ty jiné země spolu s Mexikem. 50% Čechů si myslí, že budou mít mnohem nižší či spíše nižší riziko, že jejich dítě bude bude mít velmi nízkou porodní hmotnost než průměrný pár. Takže lidé jak vnímají to riziko jako docela nízké v České republice. Pak, když se zaměříme na to, co tomu předchází, ty přítomnost těch toxických látek ve výrobcích denní potřeby, Jestli to bude významný problém do budoucna nebo nebude, tak Češi jsou tady spolu s Nizozem opět odlišní v tom hodnocení těch přítomnosti těch toxických látek. Tady v významně více Čechů si myslí, že to není problém, či spíše to není problém než u těch ostatních zemí. Za velmi vážný problém to považuje 17 Čechů a za spíše závažný problém 22 O něco více to je problém podle Čechů spíš pro zdraví vašich dětí, ty toxické látky ve výrobcích denní potřeby, ale i tak jsme spíše na chvostu těch zemí také v vystavení v a vlastně v výrobku maobalům od výrobků, které obsahují škodlivé chemické látky. Češi vnímají odlišně než v těch ostatních zemích tady si jako myslí velká část těch Čechů, že jako, tomu nejsme až tak jako vystaveni, neustále si myslí, že jsme vystaveni jenom 9%, 32% často doma. A když se zaměříme teďka na regulace tedy, tak v, vidíme, že v Česká republika je opět tady na konci. <laughs> Můžeme se takhle vždycky dívat na konec. Tak v, vidíme, že používání škodlivých chemických látek je v, v zemi dostatečně, nedostatečně regulováno, podle Čechů, pro 6 až 26 co se týká nákupu, tak tam ty, ty, ty rozdíly moc nebyly. Tady jsme se zaměřili třeba na nákup oblečení a toho, jak se snaží domácnosti vlastně kupovat výrobky, které by měly méně toxických látek než běžné výrobky. Tady sice jako byl významně odlišný Spojený americký stát americký, kde se snaží by kupovat ty, to oblečení s menším množstvím toxických látek více lidí, větší procento, tady je pokaždé v 12 v Čechách jsou ty procenta daleko nižší. Tady máme v nějakých 12 lidí, kteří se snaží kupovat tyto výrobky obvykle či pokaždé takže ani ten nákup těch výrobků ještě není. Ale jak vidíme tedy, takže v vnímání těch rizik není v nějaké jako v Čechách významné v tom směru, že by jsme to považovali za tak velký problém oproti jiným zemím. A tak nás zajímalo tedy, jak by se dívali na přísnější regulace, na to, jestli by měli podniky průmysl vlády přímo Důraznější opatření ke snížení přítomnosti škodlivých látek. Tady vidíme Českou republiku opět na konci. Když se zaměříme teďka na to, kdo to tedy hlavně ovlivňuje, tak budou asi typ, ten výrok, že by vlády měly přijmout důraznější opatření, tak sice většina v lidí v České republice vlastně spíše nebo rozhodně souhlasí s tím tvrzením, že by vlády měly přijmout důraznější opatření ke snížení přítomnosti škody látek, ale ten souhlas není tak výrazný, není tak výrazný jako v jiných zemích. Takže je tady jenom 33 v porovnání třeba v, s Velkou Británií, kde je 48 lidí, kteří rozhodně souhlasí s tím, že by se měli přijmout důraznější opatření. Takže jsme se podívali ještě na segmenty vlastně Čechů podle souhlasu, aby jsme, se, aby jsme zjistili, které teda ty segmenty se nějak liší v podpoře zavedení těch přísnějších regulací. No a zjistili jsme, že vlastně vyšší šanci souhlasit mají v ženy s tou přísnější v regulací, pak lidé v manželství, ti, kteří byli diagnostikování onemocněním COVID, naopak vyšší šanci nesouhlasit s tím přísnějším opatřením a mají lidé, jejich příjem domácnosti je pod nějakých 29,5 tisíce korun. Chemické látky, lidé, kteří myslí, že v chemické látky nebudou, samozřejmě problém pro zdraví ani pro zdraví dětí, Ti také respondenti, kteří nekoupili či koupili zřídka oblečení s menším množstvím škodlivých látek. Tady vidíme, že vlastně i to chování se odráží v nějak v celkovém jakoby, těch postojích, těch obyvatel, a pak lidé, které, kteří právě průměrně či neví riziko nízké porodní váhy, tak mají taky menší šanci nesouhlasit. Tohle, to je vlastně, v na obrázku vidíte, ilustraci. To jsou výsledky generalizovaného ordinálního logitu. Jsou to poměry šancí. Tak, k závěrem... Češi v porovnání tedy s respondenty z ostatních zemí jsou méně znepokojeni důsledky vystavení chemickým látkám ve výrobkách denní potřeby, jak pro zdraví, tak pro zdraví svých dětí. Sice většina lidí spíše či rozhodně souhlasí s tím, že by měla vláda přijmout nějaké důraznější opatření, ale rozhodně souhlasí daleko menší podíl než v ostatních zemích, jenom 33 A v některých segmentech ten tak. Podpora přijetí těch důraznějších opatření klesá ještě významně víc, zejména u nízkopříjmových segmentů až na, 21, na 26 a pak samozřejmě na základě postojů lidé, kteří nepovažují chemické látky ve výrobcích denní potřeby za problém, tak samozřejmě mají také nižší podporu. Jak tedy posílit v podporu regulace. V, je vhodná nějaká komunikační strategie, která by mohla být právě postavena na výsledcích našeho dotazníku šetření. Je vhodné samozřejmě cílit na v různé socioekonomické segmenty s různým vnímáním rizik a podívat se tedy, které ty segmenty, jak jsem jmenovala, mají právě v menší podporu těch opatření na v regulaci v toxických chemických látech v produktech. Tak já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na otázky. Děkujeme za podnětnou přednášku. Mě samozřejmě přiměla k nějakému zamyšlení, jestli třeba ta podpora jako nějakým způsobem nefituje s průměrnou délkou života, jo? jako inverzně. Ale dobře, to si necháme na nějakou diskuzi. Jsou tady otázky z Léna. Ověřovali jste, že lidé vůbec vědí, jaká opatření jsou v České republice k problematice zdravotních rizik přijata, když jste se dotazovali na souhlas, nesouhlas s přijetím přísnějších opatření? Pokud ano, jak? No, tak tuhle otázku tam tedy nemáme. To, takže nevím. Jo, to je Jako kontrolní otázka, jestli chcete přijmout ještě další opatření, než už jsou, ale oni vlastně neví, který jsou. Že jo? No, možná nevím. Ale to, ten dotazník bohužel není nafukovací, takže se tam nedá všechno vdát. No. Tak tady je taková asi generická otázka: že Jsou Češi skeptický národ vůči nejen zdravotním rizikům, ale jestli obecně percepce vnímání rizika u Čechů není, jestli se s ním nesetkala třeba i u jiných výzkumů, kde zkoumáme zdravotní rizika? Jo, Češi jsou takový skeptický národ. <laughs> je to pravda. <laughs> Děkuju. Podle čeho jste vybrali zrovna těchto devět zemí? Bylo to náhodné nebo k tomu byly konkrétní důvody? Tak to dotazníka šetření bylo pro OECD, takže my jsme ty země nevybírali. Vybíralo je OECD na základě v nějakých konzultací s těmi zeměmi a popravdě nevím přesně, jak to probíhalo. Dobře, i tak děkujeme. A jo, pozor, vyskočil ještě. Vědí občané, jak moc jsou vystaveni různým chemickým látkám? No, tam mám vlastně v graf, který by mohl ukazovat to vystavení tady, jak často stou v výrobkům a obalům od... Tak tohle je vlastně vnímání toho vystavení. Tady je vidět Česká republika v, úplně v, dole v tom grafu. 46% nejvíce myslí, že jsou občas vystaveni doma, a v, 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 mimo domov si myslí, že je vystaveno v občas 30%, 45% neustále. Takže Češi si spíš myslí, že jsou vystaveni mimo domov. Takže to je vnímání vystavení. Ale, ale jak jsou vystavení, oni vlastně asi nevědí. No, uh. Protože prostě nikdo se nekouká na statistiky v uh, institutu informací v, uh, ze zdravotnictví. že? Od, kde je dětár, no, netestovali někde. jsme no. <laughs> je v, <laughs> ze znalosti. <Kde? laughs> no, ale, ale jinak ty informace jako český občan v principu má, jo. Teda uh, něco, něco, že nějaké informace publikuje ceny, a něký, nějaký informace publikuje ISEI, nějaké informace jsou publikované jinde. Ale realita je taková, že ty lidi asi ty informace nemají. Jako kdo by se díval do ročenky medicínský, kolik je dietární expozice prostě nějakým nějakým látkám, že? Takže no. no ono, když ještě, když lidi mají znalosti, tak to ještě nevede k tomu, že v, v, je jako jsou přesvědčený hmm. o tom, jaký to má dopad. Tak jo, moc děkujeme.